prvá polívka je hrozně levná. Když pěstuješ brambory. Teď moc razatý, zbytečně do toho řežeš. Řežeš se nebo hraješ, jo? A teď chvíli byl vedle mě Honza, ale... Tady holky zábe, ty jsou nádherný, dejte. Teď mě ukáže, jak jsou nádherný. To starýho blbýho borča, to je nádherný babi. A jak moc jsou nádherný? Překrásný, to jsou oni, jo. Myslím tě, nekamerujně, já jsem čarný. Nekamerujně, to je čarný, to se nekamerujně. Je prokrej na sebe. Je to opravdová. Je to ona? Má Lili tady schovano. Hej, dívej jo, tímhle se to zapne a jede ti. Ano, jede ti čas, no. Tak... Už jsi se neutočil, jo, dívej. Přibliž? No. Oda, no a tam přibližíš tam. Jo, jsem s tím točil, to je náš známý přístav. Tak hraje tady někdo nebo co? Tak maestro. Tak maestro, pozor, a je tady maestro. Je tady mladý umělec. A dvě krasavice se ho nevšímají. On přijel až ze Španěl. Ne, tebe nefilmuju, ty jsi čarodějka, jenom vyfotím tvoji duši. Tak to už bych nejedl, to bych nekouřil a to bych nepil. A ten mobil stejně nejíš. Aha, absint, pivo, lahvová, jo. Já filmuji borce. A čarodějnico, musíš v 21. století přesně počítat s tím, že tě někdo nafilmuje. Ty jsi tak krásná. Nejseš? Krása? Jsi krása. Nejkrásnější čarodějka na skleněnce. Momentálně u baru. Je jako kráva bez mlíka. Za to Ukrajina, jo, to je jiná, tam je mlíka do kyblíka. Nepotřebuji peníze, aby se... To vím je dávno, peníze jsou na zemi, stačí si je zvednout. Nepotřebuju starýho souseda, abych mu auto zaviděla. Člověk má nadmíněné hraní a proto může dělat úplně, co se mu zachce, ale jenom ho musí někdo vést. O pár hospod víc. Abloj! Nikdo nemá těch 25 tisíc. Dobrý, ale nejlžitý prstý, vole. Poslouchej ty hlasy. Možná mají pravdu. Asi. Zas budete. Vždyť
Pesku, ahoj. Jo, ten krásně vyrostl. Penečka se probrala. Penečka se probrala. Ahoj, Penečko. Dobrý ráno, slečno. Dobrý ráno. Slečno, řekněte něco na kameru. Slečno, řekněte něco na kameru. No, něco na kameru. Něco na kameru. Na kameru. Ahoj, slečno. Ahoj. Ahoj. Slečna se nám probudila. Slečna se nám probudila. No, ahoj, slečno. Dáme vodičku, ještě dáme vodičku. Pánečku, dej vodičku. Takže to. Karl říkal z opiče. Do piče rozhodně, ne do prdele. Do tak prdele, to je probuzný. To bych musel být gej. Jste probuzný, jsem však gej. Měl jsem dva prsty v prdeli. A oni to líp než já věděli. Někdo mě tu